manželství a vztah jsou jako dělání vína. I když občas je to k posrání, to vím sám. Vždyť se mi tvrdila, že se mi páčíš. Ale když zradíš má, tak vykrvácíš, za všechno zaplatím, ale čas mi vrátí. Nemůžem dávat, keď nemám čo dát. Jenže tě proto nás ti lidi mají tady tak rádi. No, já vás moc rád nemám. Držobu.